Ve středu 19. prosince za přítomnosti vedení města Ivančice a Jihomoravského kraje převzal ředitel místní nemocnice nový ultrazvuk. Jihomoravský kraj si velmi váží dobré spolupráce nemocnice Ivančice Jihomoravského kraje s městem Ivančice, protože ta podpora od místní samosprávy je pro každou naši organizaci velmi důležitá. Nyní, když jsme vlastně uvedli do provozu tento nový přístroj, tak je to jeden z důkazů této dobré spolupráce. Tady v Ivančicích to běží velmi dobrým způsobem a my jsme za to rádi a doufáme, že stejně tak jako v uplynulých letech, tak i v roce 2019 tato spolupráce bude běžet a rozvíjet se dále. Dnes jsme v Ivančické nemocnici, kterou zřizuje Jihomoravský kraj, předali vlastně dar města Ivančice, je to ultrazvukový přístroj, že město Ivančice má eminentní zájem na tom, aby Ivančická nemocnice, která je zřizována krajem, velice dobře fungovala, jak to bylo doposud. Proto se zastupitelé města Ivančice rozhodli podpořit nákup ultrazvukového přístroje na gynekologicko-porodnické oddělení částkou 850 tisíc korun. Rád bych poděkoval městu Ivančice za finanční dar, za který byl pořízen ultrazvukový přístroj na gynekologicko-porodnické oddělení ke zkvalitnění péče pacientkám naší nemocnice.